A ještě já jsem Ondra. A čo já jsem Nelly. A my vás vítáme u prvního. A možná taky posledního videa tohoto roku. Jo, je to tak. Ano, dnes je Nelčo. 20. ledna, takže je to přesně přes 3 roky od doby, co už vydáváme videa. Už přes 3 roky zpátky vyšlo Čarodějnické tajemství a nepovedené záběry a Vánoční vlog, kde Ondra dostala fejkový iPhone. To bylo je to už, já si myslím, že jo, to je v tom videu, protože v minulém vlogu jsme i s Ančou si dávali a tento rok jsme si s Ančou nedávali. Aha, jo, a zavalo by to rozum, jo, to by se dělo. A 2 roky to je od toho, co jsme prakticky natočili naše první video hezky v brýlích, poprvé spolu. Ano, počkej, Ančo, nehytnu, pojď, brýle. Takže nějak takhle jsme vypadali. Aby jsme to vysvětlili, proč posledního videa tohoto roku. My jsme se bavili a co si bude, máš youtubera, který natočí video, pošle to editorovi, ten mu udělá všechno práci, ještě mu to nahraje na YouTube a máš hotovo. Ano. My si ty videa děláme všechny sami, je to časově náročné, je to vyčerpávající kinda, protože víš co, musíš to stříhat sám, všechno, bere ti to čas, zároveň musíš dělat školu, zároveň máš ještě nějaké další věci a prostě úplně na to není tolik času a když není čas, tak není ani radost, motivace. Není motivace ani radost. Já osobně sám za sebe musím říct, že posledního třeba, vždycky to bylo tak, že mi to prostě dělalo radost. Prostě ty a tak videa. Jo, ty videa kolikrát se jako zasměješ těch videí, když se stane třeba něco vtipného, že? Ano, ale vždycky prostě mi to dělalo jako radost prostě celkově, ale prostě posledních, já nevím, ano. Půl roku, tak už to tam pomalu opadalo. Jo, hlavně mi přijde, že o poslední dobu, cokoliv jsme točili, tak buď se to nenahrálo, nebo vole se to úplně zkoušlo, že tě to odpojilo a už to nešlo. Jo. A nebo se to nahrálo, ale jenom snímky, vole, jako skončilo to. Jo. Poslední dobu tak ty videa totiž dopadaly, proto ani nevycházely tolik videa. My jsme třeba natočili 3 videa za večer, ale bylo z toho jedno použitelné a to ten Gartic, protože my jsme předtím točili něco ještě. Jo, ale prostě se to ráno nenatočilo, nebo hodilo to chybu. Já jsem dala, že nahrávat a potom jsem po videu, potom jsem vlastně, co jsme řekli, že uvidíme se u dalšího videa, čau. Jsem zjistila, že to ani nenahrávalo, že nahraných asi 5 minut a ještě ani ne s úvodem. Jo, ano. A tak to bylo poslední dobou pořád, bych si troufal říct. Yes. Takže ono vlastně možná se nám nějaké vyšší síly snažili naznačit. Že toho máme teď nechat. Že toho máme teďka nechat. Oba dva máme vlastně školu, takže toho je hodně. Jo. Ale na pracáku ještě nejsme. Řekneme si, jak to bude vlastně dál s tímhle kanálem, jo? Mm-hmm. Nebude to tak, že bychom teďka takhle bychom teďka zmizeli a prostě vůbec bychom tady jako už se na vás nekoukli. Ten máme kanál vás na YouTube, není to jako s tím starým, který jsme smazali. Máme vás rádi, víme, že vás máme a vy máte nás a nás přestanete trochu mít, ale nevadí. Máme vás rádi, máme vás a o vás nechceme přijít. Takže určitě kde, tak nebudou teda asi vycházet videa už spíš, to bude taky jako, že... Maximálně jsme se tak bavili, že bychom někdy něco málo natočili na TikTok a zároveň bychom to repostli na Instagram, na Reels a zároveň na YouTube Shorts, když... bude ano. Čas a takhle. Ano. Takže to je jediné, jak by vycházely videa na tomto kanále. Ano. Jinak normálně stále budeme aktivní na Discord serveru, na našem Instagramu budeme aktivní, můžeme někdy asi tak nějak jako jsme byli doteď, takže můžeme přidat jednou za půl roku storíčko. Teda co? Neříkáme, že to je konec úplného kanálu, že už se nikdy nic nenatočíme. Třeba si za 5 let řekneme, že hej, chybí nám to natáčení, tak se zase vrhneme zpátky k natáčení videí. Sorry, děcka. Nevím, jak často. Třeba natočíme třeba za rok jedno video, protože si řekneme, že jupi, sranda. A pak zase třeba rok zase nic nevíde, jo? Vlastně tak počítejte, že to nějak takhle může dopadnout. A když uděláme oficiálně znova začátek reunion kanálu, no reunion asi ne, ale restart, dejme tomu, tak to určitě nějak jako změníme, víc. Normálně máme v plánu na Discordu zůstat tak nějak jako aktivní, já zůstávám aktivní, rozhodně, jako jsem vždycky byla. Tak jak to prostě nějak tam fungovalo. Normálně necháme pit pátky, music night, soboty. Ano, to rozhodně. Před ty soboty fakt jako byť jako strechnice, že jako tam jenom poslouchá muzika a prostě neřešíš, ale ono fakt jako má to něco do sebe, že prostě jste tam třeba v těch 5 lidech, sem tam si do toho čeká, napíšete, ale prostě
užíváte si té hudbě, no? Mm-hmm. A to je pro mě úplně ideální. Jenom mě třeba mrzí, že poslední dobou jsme neměli ani moc čas třeba chodit na ty Music Night, protože já jsem kolikrát třeba stříhala video a neměla jsem čas jako jít na Music Night nebo něco, že? Je to tak, no. Takže to je také trošku smutné, což... Pardon, ale už budu chodit na Music Night, pokusím se. Pravidelně. A Ondra častěji, on tam nechodí, tak to si moc. Já chodím častěji. Pokusíme se. Yes. Chtěli bychom poděkovat pár lidem. Ano, ale jenom můžu. Ale bychom chtěli poděkovat vám všem prvně. Ano. Protože kolik lidí naučilo nás odebírat teďka? Jo, to jsem chtěla. Aktuálně. Odebírá nás 607 lidí, já jsem se dneska ráno na to koukala, nic nepřebylo. Já tady mám sepsané datumy, kdy jsme hitli kolik odběratelů. Já jsem si to schválně hledala. Já se teda ještě povím, chtěl bychom děkovat všem vám, 607 odběratelům, ale nejen vám, všem, kteří se na naše videa díváte. Dívali jste se, už se nebudete dívat, ale budete dívat, jo, určitě, protože ty videa tam stále budou a chtěl bychom prostě poděkovat. Protože bez vás by to nebylo. Já vím, že to zní jako strašně jako klasicky, že prostě to říká každý, ale je to tak. Dál tam máme další speciální lidi, ale to se bude pojít tady s těmi odběratelama trochu. Mm-hmm. 14.1.2021 jsme dali 100, to si určitě všichni pamatujete. Vydali jsme vždycky poděkování za každý počet odběratelů, krom 500, jako 500 bylo speciální, nebo možná jsme vydali jako poděkujeme, ale jako speciál jsme vydávali až na staré videa. 6.9.2021, takže 6. září jsme dali 200, takže to je... 300? Yes. 9.11.2021, což je o 2 měsíce k nám, jsme hitli 300 subs a to jenom díky Jestrovi, takže to je naše další poděkování, chceme poděkovat Alexovi s Jestrem. Ano, protože tíhle hoši prostě za prvý nám vytvořili content pro videa, díky tomu, že ty hry prostě existují, fungují a za druhý nám prostě pomohli. Yes, hlavně Jester. Ano, hlavně Jester. On nám prostě dělal support v komunitě. A pak dal na billboardy, o kterých jsem mluvila celou dobu, co jsme točili vlastně na Strava, tak nám tam dal reklamu a ještě i na autobusy. Tady dáváme screeny, my jsme o tom možná i dělali video, ale... Jo, dělali. My to říkali, ale tady pokud vyhraju, tak tady máte screeny. Mm-hmm. Třeba Alex je mega chábr, my jsme s ním hráli hru, točili jsme s ním vlastně Judy. Okej, díl nikdy nevyšel. Jups, pardon. Stále se. Vyšel první díl, ale tak nevadí. Skoně se. Yes. No, jdeme dál. Ano, takže ještě teda, takže krom toho, že nám hoši prostě jako pomohli, tak zároveň se prostě z nich stali v pohodě kámoši a víme, že prostě... Jsou na nás na Discordu. Jsou u nás na Discordu, ano, a prostě, když by bylo třeba, tak si myslím, že se na ně můžeme obrátit. Yes. A zpatí vzájemně jako, samozřejmě. Takže taky velké díky. Yes. Ano. Já si pamatuju, jak jsem čekala tebe jednou před tou školou ještě na základce. A teď jako my tam, vím, že Alex jsme řešili předtím něco spolu, ale já jsem tak stála a tam bylo, že jako, že to jako tvůrce byla se zeno Strava, ty jsi vyšel z té školy a já, dívej, kdo napsal do komentářů, nějaký to gest, nějaký tvůrce, ne? Byla se zeno Strava, ještě jsem si to jako hledala v tom Robloxu, ne, že jestli to je fakt on. Dobrá, jdeme dál v těch odběratelích. 10.2.2022 už, takže to je o 3 měsíce. Teď jsme dali 400, jako letělo to rychle. 8.8. to už bylo trošku pomalejší, jsme dali 500. A tak půl roku taky dobrý. Jo. A 9.12. taky skoro půl roku jsme dali 600 odběratelů, což bylo docela nedávno. Ano. Já jsem na to, jak jsme dali, myslím, těch 500, nebo jak jsme dali nějaký počet. A volali jsme si pak a opět, že jo, dali jsme to. A takové věci. Mm-hmm. Potom tady je jedna osoba, které chceme poděkovat. Chci bych poděkovat samozřejmě naší Veruce, která nám natáčela spousty minifilmů. A zase jako... A mě nám vždycky byla jako dobrou kamarádkou, jakože tam byl ten support. Ano. A takhle jste. Děkujeme. Ano. The best. Ano, a ti potom... rádi yes. Na to, že nám kriminálku točila a dost minifilmů točila vlastně. A vlastně ještě na starém kanále točila. Jo, točila. Ask, to si pamatuju. To jste mohli slyšet, jak jsme reagovali. To byl ten Ask, to mojím žlutém tričku a tu kšiltovku, jak kdyby měla vlastně jak hnízdo. A on tam taky měl kšiltovku a jsme se smáli jak blbý a minutu a jsme dělali. Jsi tam házal s tou taštičkou takhle furt. Takže tak. Ano, a na závěr bych měl poděkovat i Anči. Anča, která nám hrála ve všem vlastně. Ne, nehrála v tom. Prokletí nehrála. Prokletí nehrála? A v tom prvním taky ne. Taky ne. Ale ještě bych měl poděkovat už i za tu prostě kriminálku. Yes. Ona to samé... actually točila hodně vidí, nejenom minifilmy. Jo, ano. Ona skoro rok působila vlastně na našem kanále s náma. Já jsem si s ní taky vlastně založila kanál, ale i Instagram, ale tam už taky stejně natočíme, takže ano. Nevadí, nevadí. A když jsme u toho děkování té kriminálky,
tak taky no. Opět samozřejmě velké poděkování Andy, která tam dělala... Poručíka, jo? Ano, jo. Jo, a prostě taky bez ní jako by to taky nebylo. A komukoliv byl vlastně... Ještě bych já chtěla, to jsem tady měla napsané, ale poděkovat Tonoušovi, protože on je hodně dlouhou dobu na našem Discord serveru a vlastně jo. Má tam moderátora tohleto a má vlastně vyššího moderátora než normálně. A už nás nějakou dobu sleduje a všechno tohleto, takže chtěli bychom poděkovat i tomuhle chábrovi, je fakt super. Opět prostě z fanouška se stal kámoš, si to trošku říct. Yes, jo, ale úplně. Jakože fakt prostě opět není problém s tím cokoliv pořešit. A fakt, díky. Díky. Všem. A to neumím. Děkujem. Dáš ten ukazováček nahoru? Ukazováček? Zohneš ho? A natáhneš. Tak, ano. Přesně tak. Ano. Máš nějaké vtipné vzpomínky z natáčení našich filmů? Ježiš, těch bylo. Tak co například? Máme hodně filmů, třeba? Točení minifilmu, úplně prvního. To jsme se na to teďka koukali. My jsme točili s tím balónem a my že ho vykopneme, on tam jako proletí a budou tam ten hlas těch děcek stěsnějících. Jenže my jsme to točili tak na 10x. My jsme ten balón 2x kopli do té řeky, jednou tam Ondra skákal ještě jako v botách a v kalhotách, že se pak jako sušil. A po druhé jsem já obíhala celou tu cestu na most a zase tam, abych ten míč jako prasně vytáhla a zase už se mi vybil telefon, ještě jsem k tomu psala Ondrovi, že? A zase jsem běžela zpátky a zase aby jsme to mohli dotočit. Hey, actually, bych se nedivila, kdyby nám teď nikdo nevěřil, že to je fakt jako konec, protože my jsme vydali dva konce prakticky. Jeden byl u konce Geometry Dash série, ano. My jsme si řekli, že už nebudeme točit Geometry Dash, takže to bylo jako konec. A nakonec jsme upřesnili, že to je konec Geometry Dash série. Ano. A druhé byla ta hádka, která nám taky. Po které nám taky už nikdo nebude věřit, protože tam jsme fakt jako sehráli a dělali jsme pak jakože byl to prank. To jsme prakticky udělali i na starém kanále, že jsme udělali hádku a potom, ano, že bylo to prank. Právě, tam to bylo, tam si to pamatuju živě do dneška, jak se tam mě kopala. Tam to byla hádka se vším všudy, jako jo, tam prostě, tam Neočo do mě jela, já jsem tam jako spadl na zem a Neočo tam do mě jako prostě jako názorně kopala a byla to strana. Opět všichni se nám to sežrali, rozdělili jste se na dva tábory, opět klasika. Ano, tehdy ještě Gameruček. A prostě jakože také, jak jste to mohli udělat, jste normální, dejte se dohromady, prostě pověste si, promluvte si o tom. Já chceme říct, že tohle fakt není žádná sranda, že nevyjde o týden později, že byl to prank. Fakt nevyjde, my jsme to teď si vlastně vážně. Bohužel, život je život, už jsme nejmladší děcka, ten YouTube... děcka jsem řekla. No jako jo, ale... YouTube už taky není to samé, co býval, co jo, si budeme. Jo, to už jako... Ono vás hrozně i demotivuje, když máte z Ostrava za 2000 zhlédnutí a pak si řeknete, že nebudeme točit jenom ty Reels z Ostrava a Basi z Ostrava, točíme něco jiného. Točíme vlog a tam že za týden 100 zhlédnutí. Jo, je to tak, ale napočeme jako 600 zase... subs. No. I mean, I'm sorry, but... Je to tak, no. Ale jako nevyčítáme vám to. Jo, to jako... já to chápu, že jako tohle zase mají větší úspěch. Ano. Actually, já se můžu podívat, kolik má zhlednutí vlastně to úplně první Rezo Ostrava. Počkej, typneme si, než se podíváš. Já vím, tam je nějak přes 15, 16 tisíc. Já si myslím, že tam bude 16 300. Myslím, že už tam bude 16. Že kolovlogy, kámo. Ty vole, kolovlogy. Počkej, tady 17 tisíc, brácho. Ty vole. Člověk se psem, tak necháme ho projít. Tady Fnafko. Náš Minecraft survival. To mapu možná ještě někde máme, tak třeba si někdy zahrajeme Minecraft, jenom tak se podíváme. Jo. Třeba se necháme si tu mapu a za 5 let se podíváme vlastně, jak to pro naše Minecraft survival. Já se vbavuju ty dva ostrůvky tam, no, také ty poloostrůvky. Let her go, my jsme slíbili, že uděláme recover. Tak třeba uděláme recover. Třeba někdy cover, hej, cover není prakticky video, cover máš prostě natočit písničku, já si teď chci dělat písničky, jo. Můžete jít na můj kanál, třeba rozjedu písničky nebo něco, nebo moje videa. Ano, teďka v kartičce. Takže buď ten recover vyjde tam, anebo tady. Nejde tam, bráško. Ale už nebudeme točit takové jako videa, že bychom se postali před kamerou, uděláme, že čau, jsem Ondra, čau, jsem Nelly. Kdo by spíš? Sukník jsme šli do Alberta, kámo, jo, Ondra. Prostě what the fuck, strike jsme dostali strike na našem kanále za reakci na Lake House Sancho. Jo, A poslední video je vlastně 3 týdny staré,
které vyšlo poslední odmaz 28. decembra, takže skoro měsíc, když už tohle vychází. Ano. Nevadí. Nevadí vůbec. To je tak všechno, co jsme asi chtěli oznámit, říct, vzpomenout si na něco. Ano. Co my takže doufáme, tak, že se vám toto video líbilo. Ano. I když se vám možná líbit nemuselo. Můžete nám napsat něco do komentářů hezkého. Přijďte na náš Instagram, na náš Discord server, na TikTok. Můžete přijít, budeme tam něco málo točit. Zde jsme pár TikToků. Jo. Ano. Zapomeň tady zanechat like. To je a sdílet toto rošem. To je strašně divný pocit, když víš, že se prostě loučíš naposledy. Je to hrozně divný pocit, ale tak ale já věřím v to, že se někdy vrátíme, protože nám to třeba bude chybět někdy. Jo, v nějaké míře možná i určitě jo. Za pár let, víš co, chce to nějakou pauzu. Tak jo, tak se mějte krásně a uvidíme se na našem Discord serveru, nebo Instagramu. Jo. A nebo za pár let zpátky na tomto kanále. Ano. Kdo ví, to ukáže osud a čas. Osud. Přesně tak. Tak jo. Jo, mějte se krásně. A čus. Čau. Ten konec stejně nikdy neřekneme stejně. Už několikrát jsme o tom mluvili. To je klasika vlastně.